Dobrý večer. Dnes přijal naše pozvání ke kontaktu s vámi právník a expert na ústavní právo Zdeněk Koudelka. Zavolejte mu a ptejte se. Vytáčejte číslo 220 802 a 30. Kontaktujte nás také na Skypeu, kde jsme pod nickem Volejte k věci. Od rána čteme vaše SMS zprávy na lince 725802000 a vzkazy na mailové adrese volejtekvieci@5.cz. K dispozici je vám tak jako jindy i facebookový profil televize Pětka, i tam právě teď jsme. Vaše vzkazy zveřejníme a zodpovíme všechny, na něž zbude v následující hodině čas. Volejte, ptejte se a sledujte, jak pak vám odpoví Zdeněk Koudelka. Dobrý večer. Vítám vás tu, pane doktore. Řeknu, že jste právník, vysokoškolský učitel, věnujete se ústavnímu a správnímu právu, zvláště výkonné moci a samosprávě. Jste autor či spoluautor knih Prezident republiky, právní předpisy, samosprávy, úvahy o politice a tak dále a tak dále. Přijal jste naše pozvání k věci, myslím si, jako autor knihy Prezident republiky právě včas. Takhle bych to řekla. Jste bývalý poslanec za ČSSD a můžeme tady hovořit o spoustě věcech. O ČSSD, o ústavním soudu, protože vy jste byl kandidátem na ústavního soudce. Můžeme tu hovořit o volbě českého prezidenta. A je to takové žhavé téma. Dneska jsme se dozvěděli, že jeden z kandidátů, kteří byli vyloučeni z té volby díky nejasnostem kolem podpisů, by mohl čelit dokonce trestnímu stíhání. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Pokud se týká trestního stíhání, to už je přece jenom běh na delší trať a trestní právo je až ten poslední prostředek řešení vlastně sporů ve společnosti. Takže to, že se to objevilo, je pouze na mediální úrovni. Zatím tam nevidím relevantní důvody. Ta věc, která se zveřejňuje v tuto chvíli to běží, je, že Tomio Okamura údajně falšoval ty podpisy, že ty petenti, kteří tam jsou, byli zkrátka dobře tam někým domalovaní. Je možné, že by tohle skončilo trestní věcí? Víte, a to jsou v podstatě už úroveň spekulací, protože sama říkáte, že někdo možná domaloval a že by pan Okamura za to zodpovídal. Každý zodpovídá jenom za své jednání. To znamená, jestli by on sám vědomě něco činil protizákonného v rozporu s trestním právem, tak by samozřejmě odpovídal. Pokud by něco stejného činil, ale ne on sám, ale někoho, koho on si najal proto, aby mu zháněl podpisy a ten někdo si chtěl ulehčit práci, což je možné, tak samozřejmě pan Okamura by trestně určitě neodpovídal. Děkuji. První divák se dovolal. Dobrý večer, vítejte, dovolal jste se k věci. Dobrý večer do studia. Dobrý večer, dovolala jste se k věci. Mluvte. Ano, u telefonu Dolejšová, já mám dvě otázky na vašeho hosta a jedno na vás, paní Wolfová, jestli teda mě necháte domluvit. První otázka, mně je divný ten volební zákon, ty hlasy, to o tom nebudu mluvit, ale dejme tomu paní Fischerová, jo, tak tý volební zákon zakazuje dělat charitu, která je jí vrozená, přirozená. Není to farizejství a naopak paní Dana Fischerová, manželka kandidáta, nosí dárky, to popálené na tálce, to vypadá jako teda charita, jako nějaké taky jako farizejství. Já nevím, jaký je rozdíl, že manželka kandidáta smí a samotný kandidát nesmí. To je první otázka. Tak mi na ně odpověděla, vydržte tam. Co tomu říkáte? Rozdávat dárky může kdokoliv. I kandidát. Pokud vím, tak jenom došlo k tomu, že Česká televize byla trošku opatrnější v tom, aby neumožnila vystupovat v určitých pořadech lidem, kteří nyní se uchází o funkci prezidenta a samozřejmě jiní kandidáti by stejný vysílací prostor neměli. Takže tam jde jenom o to, aby v televizní vysílání veřejnoprávní televize byla zajištěna rovnost přístupu všech kandidátů. Určitě ne o to, jestli někdo může nebo nemůže rozdávat dárky. Pokračujte, pokud jsme vás uspokojili, přistupme k další otázce. No dobře, ano. Druhá, no nevím, jestli je to na vašeho hosta, ale víte, mně se nelíbí to pravolevý dělení, ta pravice, levice, jestli nejde v těch volbách spíše o, říká se, že se má rozdělovat lidi na dobré a zlé a že jsou to prostě vize. Teď bilancujeme život nebo práci pana Havla a máme tady pana prezidenta Klause. Mně se zdá, že jsme opustili o tu revoluci vizi pana Havla a ženeme se za vizí pana Klause. To znamená mamon, peníze, ber kde ber za každou cenu a to je devastace v celém světě.
jestli to není spíše, že bychom, kde je třídní nenávist, jako je pravá, levá, tam není možná domluva nějaká prostě dorozumění. Děkuji za názor. Co vy na to, pane doktore? Je to zajímavá věc a určitě k tomu máte co říct. Sám jste byl v parlamentu za ČSSD, tedy asi nalevo. Víte, dobrý, špatný člověk, otázka je, kdo dostane tu moc, aby rozdělil ty lidi, kteří jsou ti hodní a ti dobří a kteří jsou ti zlí. V podstatě plus této prezidentské volby je, že si lidé budou moci vybrat svého prezidenta přímo poprvé v našich dějinách. A z jakých důvodů a koho si vyberou, to je jejich věc. Takže tady vidím to plus obrovské, že si každý volič, pokud bude chtít a přijde k těm volbám, tak bude moci rozhodnout. A motivace lidská, ta je strašně ošidná. Slyšíme se ještě? Dobrý večer ještě. Jo, ještě jsem něco chtěla. Ještě na vás jako televize, médium je obrovská, že jo, záležitost a můžou formovat tu společnost. Mě tady chybí, vy jste dali prostor paní Ivetě Bartošové, která je dost psychicky labilní, že? Ale kdyby se ten prostor využil pro nějaké filozofické debaty, společnost si má dát první úkol, kam chce směřovat, kam chce jít. Vlastně, k tomu vám s dovolením řeknu jenom to, že mohu respektovat váš názor, mohu to i vyřídit. Moje televize to není, musíte to přepnout, pokud se vám to nelíbí, ale děkujeme, že jste zavolala. Další telefonát je na řadě. Dobrý večer, slyšíme se. Haló? Jste ve vysílání, dobrý večer, dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jestli jste pro prezidenta, který dřív podporoval KSČ, anebo jestli jste pro prezidenta, který je novodobý, dejme tomu Tomio Okamura, kdyby se dostal k moci, nebo některý z prezidentů, kteří dříve nepodporovali komunistickou stranu, tak kterého byste upřednostnil? Děkuji. Děkujeme. Já se zeptám ještě jinak, kdo je váš kandidát? Tak já veřejně, já se tím netajím, že považuji za dobrého kandidáta Miloše Zemana, ale samozřejmě ta motivace u voličů může být velmi rozdílná. Ten vztah ke komunistické straně je jednou z těch motivací. Dále to může být nějaká vize, jak dál s tímto státem a tak dále. Ten divák možná směřoval k tomu, jestli vám to vadí nebo nevadí, ta afinita ke komunistické straně některých kandidátů. A tak já nevím o tom, že by se nějaký kandidát veřejně přihlašoval k tomu, že podporuje teď nyní komunistickou stranu. Tak víme o tom, že byli mimochodem i Miloš Zeman žádat o komunistické hlasy. Samozřejmě, protože komunistická strana je, myslím, má přes 10% nebo 14-15% preferenci, to znamená, je to významná část voličů a levicový kandidát, který chce uspět, tak samozřejmě nemůže tuto část voličů opomenout. Ale já bych to řekl zase, je věc každého člověka, každého jednotlivce a to může být i volič určité strany a přitom nemusí respektovat to stranické doporučení. Prostě je věc každého člověka, komu ten hlas dá a to je to velké plus od té doby minulé, kdy za nás volili jenom poslanci a senátoři a kdy ti lidé to nemohli ovlivnit. Mimochodem zajímavá věc, i v té nepřímé volbě hráli nakonec před 5 lety komunisté velmi podstatnou roli, co si budeme povídat. Měla jsem informaci, že je divák na Skypeu s obrazem a je tam. Dobrý večer, známá tvář. Dobrý večer. Dobrý večer. Já chtěl jenom na něco zeptat, jo, pana právníka. Mně se stala taková věc, že mě tady Liberecký soud soudil, že jo. Měl jsem 2200 korun, z toho jsem dojížděl do Hradce Králového do nemocnice, takže ve finále mě zbylo 400 korun na měsíc. Oni mě stále soudili. A on je nějaký paragraf, že vlastně, když jste v krajní nouzi, takže ty alimenty teda platit nemusíte. Já bych chtěl vědět, kde je pravda teda. Děkujeme, že jste zavolal, nevím, do jaké míry znáte podrobnosti případu, nevím, jako to, jak když kardiochirurgovi zavolají, že ho tady píchá, teď nevíme, tak jak to podrobnosti máte případu, podrobnosti případu samozřejmě neznám žádné. V zásadě obecně platí, že rodiče mají vyživovat se povinnost k svým dětem, a je porušení té vyživovací povinnosti jednak odpovědnost občanskoprávní, ale i trestněprávní. Trestněprávní odpovědnosti se lze zhostit tím, že se prokáže, že ten člověk prostě objektivně nemohl plnit svoje povinnosti, například proto, že byl nemocen, zdravotní stav mu to neumožňuje a tak dále, ale to nevíme, jsme trošku mimo prezidentskou. Nicméně obecně platí, že alimenty se mají platit. V zásadě ten, kdo má děti, musí počítat s tím, že má povinnost je vyživit. Kdo si užil, tak hold pak platí. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Honza Jablonský. Já bych si chtěl zeptat pana právníka, už mi nějak vypadlo jméno teda.
jestli existuje v České republice nějaký právní předpis ohledně, jakoby, jak bylo třeba referendum vůči prezidentovi teďka, tak jestli se může sepsat nějaké referendum, které by potom, jakoby na jaký je počet hlasů v podstatě na to, aby se to muselo projednávat potom v poslanecké sněmovně. Děkujeme pěkně, bude odpovídat pan doktor Zdeněk Koudelka, prosím. Děkuju. Referendum u nás máme umožněno pouze na úrovni obcí a krajů, takže celostátní referendum může být pouze tehdy, když s tím bude souhlasit parlament formou ústavního zákona, a to zatím bylo u nás jedinkrát v případě vstupu do Evropské unie. Máme dalšího diváka na Skypeu, slyšíme se? Dobrý večer, tady Standa. Dobrý večer, máte slovo, Stando. Já se chci zeptat, prosím vás pěkně, jak je možné, když jsou neplatné hlasy, prostě je soudem dáno, že nejsou platné jakoby podpisy, tak jak je možné, že se ještě ten dotyčný jakoby soudí? Děkujeme pěkně za otázku. Jenom abychom si to vysvětlili, nejvyšší správní soud naznal, že ty hlasy nejsou platné, respektive ministerstvo vnitra, nejvyšší správní soud to potvrdil a teď se v případě Tomia Okamury odvoláváme k ústavnímu soudu. Jak je to možné? Protože někteří politici, nebo někteří, kteří chcou být politiky, si spíše chcou vydobít svoji pozici souzením, nikoli v politickou prací. Takže vy si prací. Myslíte, promiňte z toho, jak se usmíváte, že je to zbytečný ne, krok? Ne, rozhodně to takhle. My jsme někdy stát lidí, kteří se neustále soudí, když neuspějí u nejvyššího soudu nebo nejvyššího správního, dají ústavní stížnost, když neuspějí u ústavního soudu, poženou to až do Štrasburku, jak no, se nám říká. No a někdy jim to ale vyjde, jak víme. Někdy jim to aj vyjde, nicméně já přece jenom od prezidenta očekávám něco jiného, než že svoji pozici si vydobíde někde v soudních síních. Chápu, no, ovšem, pokud že se děje nespravedlnost, jako právník byste k tomu měl byste pro to mít pochopení, ne? Pokud má pocit, že se mu děje nespravedlnost. Určitě pro právníky dobře, zvláště advokáty, že lidé se soudí, protože z toho potom mají obživu, takže nechce lidé dále soudí, advokáti budou jenom rádi. Pan Okamura má k tomu právo a pokud se týká o to, jestli náhodou to není nesprávné, že dává ústavní stížnost, protože se ukázalo, že některé jeho podpisy nejsou prostě správné, tak no, podotýkám, on nemusí odpovídat za to, že na jeho arších jsou nesprávné podpisy. Možná to bez jeho vědomí dělali ti lidé, které si najal. Nicméně, myslím si zase na druhou stranu, že pro něho by nebyl problém se na těch 50 000 podpisů, kdyby na to měl více času, a že trošku se tady zachoval, jak se říká v našem národě, že jestliže nějaká lhůta, vždycky přijdu až poslední den a pak stojí ve frontě a pak to někdy nestihnou. Nedávno jsme stali na kuponovou knížku na Střeleckém ostrově, ale počkejte, vy jste chtěl být ústavní soudce, řekněte mi, když tohle dostane ústavní soud na stůl, jak s tím podle vás naloží? Dnešní sestavy. Takhle, to samozřejmě nevím, to byste si museli pozvat nějakého vizionáře nebo čarodějníka, který umí věštit, to já neumím. Tak jste expert na ústavní právo, tak... Já můžu říct, jak postupoval ústavní soud v minulosti. V roce 96, kdy byly první volby do Senátu a když se také objevily registrace, že ústřední volební komise a pan Henichý tehdy také zastupoval jako tajemník, tak neregistroval některé kandidáty do Senátu z důvodu, že prokázali své státní občanství občanským průkazem, což je běžné, a ta komise chtěla zvláštní osvědčení o státním občanství. Proti tomu podali ti lidé, kteří nebyli registrovaní, ústavní stížnost a ústavní soud tady rozhodl za 4 dny v jejich prospěch. To znamená, za čtyři dny, takže je to asi důležité. Já sám jsem zastupoval v tomto sporu a můžu říct si, v pondělí se podávala ústavní stížnost, druhý den kurýr doručil předvolání a ve čtvrtek bylo rozhodnutí, kde se přímo vydával i písemně vyhotovený nález. Mimochodem v 98. ústavní soud řešil stížnost proti zvolení prezidenta Václava Havla, ano, jestli se nepletu, tak z toho důvodu, a tam že rozhodl... Za 6 dní? Tam rozhodl za 6 dnů z toho důvodu, že pan poslanec Ládek se nemohl volby účastnit a za 6 dnů ústavní soud konstatoval, že volba je v pořádku, ústavní stížnost odmítl. A konec konců i v té asi největší kauze, která tady byla, když rušil volby do poslanecké sněmovny a rušil tím ústavní zákon, což byla v podstatě právní bomba, protože do té doby se považovalo za samozřejmě, že ústavní soud je vázán ústavním zákonem a že může rušit jenom obyčejné zákony, tak mu k tomu stačilo 15 dnů. Takže doteďka v okamžiku, když šlo o volby, postupoval ústavní soud vždy velice rychle a přednostně. Teď mimochodem útočíme na to, co se ozvalo z ústavního soudu, že se nikdo nemá divit, že musíme být trpěliví, nikdo nemůžeme kritizovat, kdyby se to protahovalo. Třeba se k tomu vrátíme. Další divák totiž volá. Dobrý večer.
Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se skvěle, mluvte. Já vás zdravím, paní Wolfová, zdravím vašeho hosta a mám dvě důležité otázky, na které posluchač nebo divák ze severních Čech. Pane doktore, nebo první moje otázka směřuje k vám jako právník. Myslíte si, že žiju v zemi, která se může nazývat právní? To je první otázka. A druhá otázka je ta, že v té diskuzi vaší o prezidentech mám názor na to ten a bude mě zajímat váš názor. Jestli si myslíte jako já, že vlastně když bude zvolen prezident, kterýho si nepředstavují politické strany, že okamžitě bude zasedat poslanecká sněmovna, která jeho pravomoce už tak malý oseká tak, že vlastně se stane figurkou. Děkuju vám moc za odpověď a přeju příjemný večer. Děkujeme pěkně, my vám žijeme v právním státě? Víte, to je vždycky jakési porovnání. Někdo si myslí, že ano, někteří říkají, že máme k tomu ještě daleko. Já bych řekl, že žijeme ve střední Evropě a v rámci střední Evropy jsme v zásadě z hlediska práva fungující stát. Tak to bychom měli. A teď postupme dál. Pravomoce prezidentské jsou nějaké, diskutuje se na téma, zda jsou velké či malé. Tam je několik otazníků nad tím, jestli každý to vykládá jinak. Myslíte, že se může stát to, co říkal teď divák, že v okamžiku, kdy tam bude někdo, koho si ty politické strany nepředstavovaly, že mu tomu panu prezidentovi budoucímu ty pravomoce prostě osekají? Tam by se muselo do ústavy. Teoreticky to samozřejmě možné je. Ono se to i někdy stalo, například lucemburský velkovévoda asi 4 roky zpátky, když odmítl podepsat zákon o tom, že se povoluje v Lucembursku eutanazie, tak a měl k tomu ústavní právo, že bez jeho podpisu nemohl být zákon vyhlášen, tak udělali změnu ústavy, která ho tohoto práva zbavila. Takže to je třeba takový extrémní příklad toho, že opravdu, když se dostane hlava státu do těžkého střetu s parlamentem, no tak parlament může přistoupit ke změně ústavy. Nicméně, pokud se podívám na naši poslaneckou sněmovnu a na náš parlament obecně, tak tam je vůbec problém, aby vládní většina měla nějakou trvalejší. Ne, tam je vůbec problém, aby se sešli. To je první problém, když jste tam byl. Ale aby prostě ta vládní většina měla nějakou trvalejší stabilitu. V zásadě někdy problém se nad 101 hlasů na státní rozpočet, na různé daňové zákony, když se vrátí například prezidenta vetované. Takže, že by bylo snadné sehnat 120 hlasů ve sněmovně a 3/5 většinu i v Senátu, tak to si myslím, že rozhodně snadné není. Tak ono se to tak schání urputně, jenom taková vsuvka. Dneska jsem četla, že pana poslance Pekárka tedy pravomocně odsoudili a poslali ho na 5 let do vězení. To lze, že ho budou vozit do té sněmovny, že bude zasedat, nebo to nelze vůbec? Protože to jsou samozřejmě mediální spekulace, ale je to fascinující příběh. Takhle, pokud byl ve věznici v rámci svého stíhání pan Sládek, a to byl právě ten případ prezidentské volby pana Václava Havla v roce 98, tak také ho nevozili na jednání parlamentu, proto se nemohl účastnit prezidentské volby a proto ta volba byla zpochybňovaná. A pokud za první republiky byli odsouzeni někteří poslanci, také nestráceli mandát a zůstávali v parlamentu, protože třeba byli odsouzeni za svoji politickou činnost. Takže promiňte, on bude sedět a bude dál poslanec? To jde? Bude sedět a přitom bude, dejme tomu, tak formálně sedět i ve sněmovně. Tak je to lepší, než jsme si mysleli. Další divák, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Johnny z Karlových Varů, slyšíme se. Vítáme vás, Johnny, ve vysílání, ptejte se. Já bych se chtěl zeptat, jestli pan advokát je pro nebo proti euru. A jestli si myslí, že když vstoupí Turci do Evropské unie, jestli to bude dobře nebo špatně. Děkuju. Děkujeme za otázku. Já jsem právník, ne advokát, jenom poznámka. Já k tomu přistupuji čistě jako uživatelsky k euru, to znamená jako člověk, který občas jede za hranice na Slovensko, do Rakouska, takže pro mě by bylo příjemnější, kdyby u nás platila stejná měna, abych se dokázal orientovat v těch zahraničních cenách a nemusel se vyměňovat valuty. Takže já to beru jenom z toho běžného uživatelského hlediska, nedívám se na ty makroekonomické faktory. No a teď se zkusuje státnicky, až vstoupí ti Turci do Evropské unie, jak to bude? Tak nevím, jestli vstoupí, oni by chtěli, ale nevím tedy, jestli vstoupí, to prostě nad tím jsem, abych pravdu řekl, nepřemýšlel. Je ovšem pravda, že se říká, že Turecko je někde na rozhraní mezi Evropou a tím arabským světem,
a podle hesla buď s námi nebo proti nám, že v zásadě ta Evropa má možnost buď Turecko přijmout, akceptovat, anebo se potom nemůže divit, že se tam třeba zvíce přikloní k arabskému islámskému světu a že to potom pro Evropu můžou mít jiné problémy. Máme další otázku ze strany diváků. Dobrý večer, dovolal či dovolala jste se do studia televize Pětka? Dobrý večer do studia, u telefonu Dolejšová. Já mám dvě takové otázky na vašeho hosta. Za prvé, každý chce Okamuru a pana Dienstbiera, ale ty jsou senátoři. Mě by zajímalo, jestliže už jsou zvoleni do senátu a chtějí být prezidentem, kdo by je zastoupil v senátu. To je první otázka. A druhá, podle ústavy, kolik mají právo politici nakumulovat funkcí. Dneska má každý politik 4, 5, 6 funkcí dobře placených, vykonávají to špatně. Spějí tam jenom pan Schwanzenberg má 3 výborně placené práce a to vlastně to je 9 funkcí, 10. bída občana voliče. Já se na tohle to ptám 10 let. Kolik můžou nashromáždit funkcí? Děkujeme za otázku, to je velmi zajímavá otázka, proto bych jí začala. Kolik vlastně může mít takový poslanec dalších vedlejšáků? Tak může být poslanec, může být členem vlády. Já bych jenom upozornil, že platí zásada, že pokud má veřejný činitel více funkcí v rámci státu, tak je placen jenom jedním platem, a to tím nejvyšším. Jinými slovy, jestli pan Schwanzenberg je místopředsedou vlády, ministrem zahraničí a zároveň je poslancem, tak dostává plat pouze místopředsedy vlády. Toho nechme spát, ten toho tolik nepotřebuje, ale pojďme se podívat na ty, kteří také potřebují. To znamená, že když oni si takhle jako nakumulují ty funkce, tak berou jen to nejvyšší. Ano, zvlačí. V rámci státu jenom, to znamená, jestliže je někdo poslancem a zároveň sedí ve vládě, bere plat pouze člena vlády. Nemůže být to zákon, nebo ústava přímo vylučuje, nemůže být někdo zároveň v poslanecké sněmovně a v senátu. Samozřejmě možné, a to je skutečnost, že pokud to platí v rámci státu, pokud má funkci ne ve státě, ale na samosprávě obci nebo kraji, to znamená, jestliže je hejtmanem, členem zastupitelstva a vedle toho poslancem, tak má 2 příjmy. Takže v toto případě neplatí 9 řemesel, 10. bída, ale 9 míst, 10. něco jiného než bída, takhle to je. Ale ještě tam byla otázka, pokud by se senátor Dienstbier či Okamura stali prezidentem republiky, co se stane? Půjde tam někdo za ně si sednout nebo dá se ta funkce zdvojit? Ne, to se nedá zdvojit, ten jejich mandát zanikne tím, že se stanou prezidenty a nebo prezidentem. A vypíší se doplňovací volby v senátu. Stejně tak, jako pan senátor Dienstbier mladší se vlastně stal senátorem po smrti svého otce na základě doplňovacích voleb, nebyl to v tom řádném termínu. Telefonujte, pište, jsme stále tady, ozýváte se do pořadu K věci a my jsme rádi. Dobrý večer. Dobrý večer, stále voláte do pořadu K věci, jehož hostem je dnes Zdeněk Koudelka, právník, odborník na ústavní právo a další z vás se dovolal. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, mluvte. Dobrý večer, tady je Vladimír z Písku a měl bych prosím vás dotaz. Z právního pohledu je rozdíl mezi tím, jestli poslanec Bárta platí poslancům za loajalitu a předseda vlády poskytuje Karolíně Pík koryto v podobě funkce za to, že zradí věci veřejní. Jaký je v tom rozdíl právní? Na to se ptáte. Ano. Pojďte se, tak pan posluchač možná chce slyšet, že to obsahuje to stejné, ale samozřejmě z hlediska právního to samé není a je logické, a nejenom u nás, ale i v jiných státech Evropy, že předsedové koaličních stran mají v těch vládách zastoupení a to zastoupení ve významném rezortu. A jestliže dneska je paní Karolina Pík ve vládě, je to díky tomu, že lidé v roce 2010 dali poměrně velké množství nové neznámé politické straně Věci veřejné. Jak to dopadlo, vidí sami, snad se potom nějak z toho vyvodí závěry pro příští volby, ale to, že jako předsedkyně strany se stává významnou ministryní, to je logické. Další divák má slovo. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Pavlova, pane Zdenku. Já bych chtěl takový dotaz na pana Zdenka nejdřív. Kolik mu je let a pak bych měl otázku. Kolik vám je let? To musím spočítat, 43. Tak. 43. Výborně. A teďka k té otázce, protože je
protože se v těch zákonech vyzná, tak mě by zajímalo, jestli můžu požadovat odškodnění po státu a kolik peněz za tuto následující situaci. Jsem na úřadu práce přes 2 roky, už to budou 3 roky, a nemám žádný příjem, nemám o nic zažádáno. Poslali mě na veřejnou prospěšnou službu a protože mě neproškolili z bezpečnostní práce, na což jsem upozornil, že nejsem proškolen, tak mě znova na proškolení, zase mě neproškolili, tak jsem odmítl na tu veřejně prospěšnou službu nastoupit, z toho důvodu, že jsem nebyl proškolen, abych náhodou, když se otočím na tom chodníku, nesrazil tou lopatou třeba procházející děti od projíždějící autobus městské hromadné dopravy. Tak se ptám, odvolal jsem se, trvá to před 3 měsíce to odvolání, a ptám se, jestli můžu nějak zažalovat stát a žádat nějaké odškodnění po státu, protože teďka musím platit to zdravotní a tyhle ty věci, co tam nabíhají. Děkuju. Děkujeme za otázku. Já odpovím obecně. Samozřejmě možné žádat náhradu škody po státu, pokud on svým úředním postupem způsobil škodu. Nicméně napřed musí být konstatováno, že skutečně ten úřední postup byl vadný, že byl nezákonný, že nějaké nezákonné rozhodnutí bylo zrušeno. Tolik k tomu. Někdo nás volá skrze Skype. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, ptejte se. Já bych jen dotaz na pana právníka, chtěl jsem se zeptat, jak je možný, že paní Karolina Pík založila stranu Lidem, která vůbec, kterou prakticky nikdo nevolil, jo, a založila si jen tak z ničeho nic uprostřed Senátu. Jak je to možný? Jestli je to vůbec v rámci zákona nebo ústavy? Děkujeme pěkně, dlužno dodat, že ji nikdo nevolil ani teoreticky tu stranu, tak... No, nevolil nikdo tu stranu, ale volil ty lidi, kteří byli na kandidátce strany Věci veřejné. A poslanec i senátor není povinen setrvat v poslaneckém klubu strany, za kterou byl zvolen. Takže to, že vznikaly nové poslanecké kluby, to u nás není nová věc. Konec konců předtím byla v poslanecké sněmovně Unie svobody, která vznikla tím, že se rozštěpila ODS. Je to neúplně asi optimální, když se to takhle děje, ale není to nic nezvyklého ani u nás, ani v jiných státech. Zeptám se na jinou věc. Lidé, kteří sem volají, se velmi často ptají na tom, jestli ti lidé, kteří rozhodují, mají nějakou právní odpovědnost. Jak se to těžko dohledává, aféra promo, pro jeden spolehal na druhého, nikdo nakonec za to nešel ne sedět, ale ani před soud. Já jsem se dočetla, že i prezident má právní odpovědnost, což je poměrně zajímavá věc, to tady nezaznělo za historii tohoto pořadu. Kdo soudí prezidenta republiky a za jaké delikty ho soudí, pokud k něčemu tedy dojde? Tak prezidenta republiky soudí ústavní soud, může ho zbavit funkce, a to na základě žaloby Senátu. Přičemž může být žalován pro velezradu a od příštího roku, nebo od března příštího roku, i pro hrubé porušení ústavy. A to je delikt, který je definován poměrně vágně. Patří tam nějaké věci, které jsou jasné, například porušení územní celistvosti státu, například kdyby část našeho území nějak prodal sám o sobě někomu. To je takové asi jenom hypotetické, ale je tam porušení demokratického řádu. A co je tím demokratickým řádem, to je trošku neurčitý právní pojem, jenom, to bude záležet na tom. Technicky ještě, jak jste říkal, že je to vágní. Když pan prezident Klaus třeba nepřijal demisi ministrů věcí veřejných, dalo by se to vykládat v rámci vágnosti, tedy, o kterou se naznačil, jako možný trestný čin? Zvláště pak, kdyby se doložilo, co to všechno přineslo? Ne trestný čin, ale ten speciální delikt velezrady. Speciální delikt podle mě ne, z jednoho prostého důvodu. On ji nakonec přijal. Ale v případě, kdy ji nepřijal, tak ti ministři nebo respektive premiér potom tu žádost stáhl zpátky. Jinými slovy, on si ponechal určitou lhůtu pro to, aby byla vytvořena politická jednání, protože je celkem logické, že prezident republiky, který jmenuje a odvolává vládu, chce znát odpověď na otázku. Teď už jste advokáta, hájíte ho. Já jsem se ptala, jestli by se to dalo vykládat extrémně tento delikt. Já jako právník říkám, že ne, protože prezident republiky, když mu premiér donese demisi, nebo že chce odvolat ministry z koaliční strany, což znamená pár vládní koalice, tak mu taky má říci, kde sežene ty další hlasy, které mu schází do té vládní většiny. A což neučinil pan premiér. Tak zeptáme se, na co se chce zeptat. Dobrý večer. Slyšíme se? Halo, halo. Jste ve vysílání? Tak se neslyšíme. My už jsme tady hovořili o panu poslanci Pekárkovi. Jaký to vůbec na vás celé dělá dojem, když
vydáváme ty poslance jednoho po druhém postupně? Že v tomto funkčním období je jich nějak mnoho. Jestli by se nemělo zavřít ten parlament, udělat nedostupným, jako že by už se nepouštěli ven? Místo, aby je hlídali, aby vydrželi vevnitř. Samozřejmě tyto případy potom vedou k tomu, že se někdy zpochybňuje parlamentní demokracie. Nicméně pořád tady platí ta Churchillova slova o tom, že je to nejmenší ze všech možných zlých systémů, tak je to nejmenší zlo. A já bych se přece jenom bál toho, že by kvůli Pekárkovi měl být zpochybněn systém demokratického výběru. No ale shodneme se na to, že Bůh ví, co to není. Takhle, to, že jeden poslanec a ještě za rok budou volby, takže nebo za rok a půl budou volby. No jeden poslanec, volby. Který tam ale už přišel s tím škraloupem, to je ano, zajímavá přišel, poznámka, že je... tušil, že by k něčemu takovému mohlo dojít, i když měl víru pevnou, jak dneska říkal. Trošku je to zase věc voličů, tak koho si zvolili, toho tam mají. Další divák se dovolal. Dobrý večer. Dobrý večer do studia. Dobrý slyšíme večer, se? Slyšíme se. Do třetice, já provolám půl důchodu. Hejte, mě by zajímalo, já jsem přečetla knihu Necenzurováno, bylo to o panu Klausovi, Havlovi a Zemanovi. A tam pan Havel jako se podivoval, když nastoupil ještě jako federální prezident, že nemohl dostat razítko do občanky, že jeho zaměstnavatel je stát a ten nemá jakousi právní subjektivitu nebo co. Tak šel do prezidentské kanceláře a tím taky nebyl zaměstnancem, takže vlastně byl bez razítka. Mě by zajímalo, mně se zdá, že stát je takovej anonymní, bezprizorní prostě nějaký celek, protože se mi zdá, že státní dluhy jsou nás občanů chudých a státní majetek, že je politiků, že je tady nějaké dvojstátí, protože opravdu oni si prodávají majetek, utržené peníze si rozdělou mezi sebe a pak nám rozepíšou složenky, že máme státní dluh. Tak by mě zajímalo, kdo je zaměstnavatelem prezidenta, jestli jaká právní subjektivitou teda. Děkuju moc. Děkujeme. Děkuju. Tak Česká republika má právní subjektivitu, proto také může vlastnit, zaměstnává spoustu lidí, státních zaměstnanců. Politici ovšem nejsou v pracovním poměru podle zákoníku práce, tam není pracovně právní vztah. Dneska už se ani nedává razítko do občanky, i kdyby to pracovně právní vztah byl, ale jsou ve vztahu zvláštním ústavním vztahu ke státu, to ano. No ale mají třeba zápočtový list, ne? I samozřejmě, protože i z jejich platů se odvádí daně, platí se sociální a zdravotní, takže není to pracovně právní poměr, ale v zásadě se to zdaňuje, jejich příjmy se zdaňují stejně, jako se zdaňují příjmy ze závislé činnosti. Další divák dostává slovo. Dobrý večer. Ano, to jsem na řadě. Dobrý večer, tady posluchačka z Prahy. Oba dva vás zdravím do studia. Je to docela inteligentní diskuze a mám takový skromný dotaz. Jak je možné, že pan prezident, když je vlastně naším zaměstnancem našeho státu, že vydává knížky a za to pobírá peníze, navíc jezdí na přednášky, kde také pobírá peníze ve valutách. To by mi zajímalo, jestli je to možné. Děkujeme. Děkuji vám za odpověď. Naschledanou, hezký Děkujeme. Večer. Pokud daní plat ze závislé činnosti, jak pak daní tuhle tu další činnost okolo? Tak jako před ním pan prezident Václav Havel, nebo konec konců jako já také vydávám knížky a je to zdaněno jako příjem z podnikání, z autorských práv. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Koudelko, měl bych na vás dotaz. V minulých pořadech se zde řešila oprávněnost církevních restitucí, kde mezním rokem je rok 1948. Chci se vás zeptat, zda se tento mezní rok a Benešovy dekrety dodržely skutečně při všech restitucích. Já jsem se totiž dočetl na internetu, že restituce majetku pánů Havla a Schwarzenberga tuto hranici překročily. Bude tato obvinění, teda závažné obvinění, někdo řešit a šetřit? Děkuji vám za odpověď. My děkujeme za otázku. Tak jde, protože to pravda není. Restituce u nás skutečně jsou limitovány rokem 25. února 1948 s tím, že se někdy plete to, že byla vydána rozhodnutí o zabavení majetku po roce 48 nebo po únoru 48 i podle předpisů, které byly vydány před rokem 48 a z toho někdo dovozuje, že ten rok 48 je narušen. Ale konec konců z hlediska trestního práva, kdybychom řekli, že prostě to, co bylo na základě právních předpisů z první republiky, tak je v pořádku, tak třeba proces s Miladou Horákovou byl na základě zákona z první republiky na ochranu republiky. Takže právní předpisy
z demokratického státu mohou být velmi zneužity v rámci totality. A naopak ty totalitní, které u nás byly přijaty v 60. letech, tak třeba trestní zákonník fungoval u nás z 60. let až do roku 2010. Takže někdy jde nikoliv o to, kdy byl určitý právní předpis přijat, ale jaký se dává mu obsah při tom výkladu. Já bych se ráda vrátila k té prezidentské volbě. Tomio Okamura podal stížnost k ústavnímu soudu. Ústavní soud řekl, že na to potřebuje dostatek času, aby tu stížnost vyřešil a že mu to nemůže nikdo vytýkat, že bude třeba dlouho zasedat. Tak nějak to zaznělo. Tady jsme se spolu zmínili minimálně dva případy, kdy rozhodl podobnou věc v řádu dní. Tady tohle prohlášení ve mně evokuje představu, že už dopředu vědí, že to bude trvat déle. Kdyby se na tom shodli, že to neuspěchají, může se stát, že se volba posune, anebo že úplně vůbec nebude. To mě zajímá. Víte, ve mně to také evokuje takové ty představy, o kterých jste hovořila, jako by už věděli, že to bude trvat dlouho, protože, ale já bych řekl takhle, volby bez ohledu, jestli to jsou to prezidentské, parlamentní nebo do krajů a zastupitelstev v obci by se měly řídit stejnými pravidly. Jestliže v těch předchozích volbách ústavní soud jednal velice rychle, nevidím důvod, proč by nejednal teď rychle. Leda, že by chtěl, podle mě, leda, že by třeba tam byli soudci, kteří nejsou zastánci přímé volby prezidenta a z nějakého důvodu by chtěli ukázat, zdůraznit ty chyby. To já nevím, jak to nakonec dopadne, nicméně... Ještě technická ano. Otázka. Ústavní soud skutečně nemá lhůtu, v které musí rozhodnout? Nemá lhůtu a běžné ústavní stížnost... No to je skvělá práce, toto může ten soudce si sednout a rozhodovat v podstatě celý život jednu kauzu. Ale ono v zásadě většina soudních sporů nejsou lhůtována. Takže to, že... oni nemusí, nijak nikomu se nezodpovídají... Ano, to máte pravdu. Například běžná ústavní stížnost ústavního soudu proto trvá... Proto jste mezi ně chtěli jít. Protože to vypadá takhle skvěle, tohle zaměstnání. Pojďte se, já se netajím tím, že často ústavní soud ten stávající v jeho právních názorech kritizuji, takže já se s ním třeba v této věci nezhodnu, protože si myslím, že volby jsou takovým základem v našem demokratickém státě, že stojí za to, aby ústavní soud skutečně jednal rychle, tak, jak jednal dříve. Uvidíme, jak bude jednat. V každém případě my máme graf. Poté, co Tomio Okamura podal svoji stížnost k ústavnímu soudu, se rozpoutala diskuse na zpravodajských serverech českých. Mediatenor ty servery sleduje a dělá výzkumy. Názor diskutérů na idnes.cz na odvolání Tomia Okamury k ústavnímu soudu. Vypadá to, že se vlastně neshodli ti diskutéři, že vlastně je to plus minus, že 37% nesouhlasí s tím, že se Tomio Okamura odvolal, 40% ho podporuje. Jak si myslíte, že tady tenhle ten názor na tu věc vzniká? Jak to vypadá podle vás? Já si myslím, že tady ho podporují lidé, kteří ho zřejmě chtěli volit a kteří se aktivně do těch diskuzí zapojují. A v zásadě já nepřikládám velkou váhu těmto názorům, protože internet a diskutéři na internetu, to není náhodný, ani nějaký systematický vzorek společnosti v České republice. O tom není třeba mluvit, ale nicméně fakt je ten, že takovýhle krok rozdělí skupinu lidí na dvě části. Poměrně stejně silné, to mě na tom zaujalo. Ale tak v zásadě vždycky v politice je rozhodování většinou od ano, ne. Takže jedničková demokracie tak, tady. Aha. Takže jako to, že se lidé rozdělí na dvě skupiny, možná dříve byli dři, říkalo se po revoluci, že seděli ženy třeba na zastánky Návlovky, Klausovky a Dinbírovky. Tak teď máme jenom dvě. Ano, je to pamatujem. Tak, dobrý večer, dovolal jste se do vysílání. Dobrý večer. Ano, dobrý večer. Dobrý večer, dovolala jste se do vysílání, vítejte a ptejte se. Slyšíme se? No, já se slyším, ale nejsem žena, jsem muž. Aha, promiňte, tak mluvte. Ne, já bych se rád zeptal, prosím vás, musím si vás trošičku zesílit. Naopak si nás slumte, prosím. Naopak si nás slumte, abychom my vás tady slyšeli. Já bych se rád zeptal na jednu věc. Jak je možné, že určitá část voličů si zvolila komunistickou stranu a druhá část, která pravděpodobně nevolila,
komunistickou stranu nebo nebyla u voleb vůbec, proti této situaci protestuje. Děkuji vám. Děkujeme za otázku, je to dobrá otázka. Otázka je, komu ji položit, že? Takhle, řekl bych trošku, už jsme odpověděli před chvílí, protože zase to jsou dvě skupiny, kteří jedni chcou mít své zastoupení v parlamentu i díky komunistickým poslancům a druhá skupina, která je razantně proti. Já bych ovšem zdůraznil, že i za první republiky Československo v rámci střední Evropy bylo státem, kde komunistická strana byla relativně silná. Další divák se dovolal. Dobrý večer. Můžu hovořit? Ano, mluvte. Tak poslouchejte, tak v žádném případě nesnesu takové pítomé dělání si srandy z občanů. Není to opravdu objektivní. Vy byste měli být prostě aspoň malilinku, aspoň náznakově objektivní. Co konkrétně máte na mysli, prosím? V každém případě ta vaše zaujatost proti levici. Já nejsem levičář, já jsem spíš takový středový volič, nikoliv, ale skutečně nesnesu a nemám rád už takový to vaše systematické bombardování levice. Vím, kam míříte, jenom bych vás chtěla upozornit, že pokud byste tento pořad sledoval každý den, tak byste tady potkal od pana Dolejše přes pana Paroubka a pana Dienstbiera spoustu lidí, kteří podobně možná smýšlejí jako vy. Měli jsme tu vlastně celé politické spektrum. Nevím, co k tomu dodat, asi jste se urazil. Já jsem taky levičák. A navíc tady náš host, pan Koudelka, bývalý poslanec ČSSD, tolik k tomu. Dobrý večer, vítám vás ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, mluvte. Dobrý večer, tady je znova posluchač z Písku, Vladimír. Ještě bych měl prosím vás jeden dotaz, co se týče pana Okamury. Já jsem přečet několik článků, které komentovaly jeho kandidaturu na prezidenta, a z těch článků většinou se jednalo o časopisy, týdeníky. Ano. Tak pro mě z toho vyznělo, že se jedná o rasistické a naprosto zaujaté články proti tomuto člověku, který si dokáže, když vypadá jinak než my, kandidovat na prezidenta. Ano. A celý to prostě divadlo s těma podpisama, to je podle mě prostě důsledek spiknutí proti němu, protože tam prostě se našlo několik desítek lidí, kteří opakovaně tam psali nesmyslné podpisy, a protože neměl možnost je překontrolovat, tak díky těmto nesmyslným podpisům dneska prostě je vyřazený z kandidatury. Směřujete k otázce, nebo to je váš názor a chcete slyšet komentář na něj? On se právně nemá možnost bránit proti spiknutí. Tak má se možnost bránit, právě tak činí. Mimochodem, abychom ten váš výstup měli kompletní, vy byste volil Tomia Okamuru, pokud by k tomu došlo? No po tom, co se děje okolo jeho osoby, tak asi ano. Děkujeme, že jste odpověděl, přeji hezký večer. Co k tomu dodat? Pravda je, že Tomio Okamura je vlastně populární, velmi populární figura celé té prezidentské volby. Na jednu stranu ho adoruje japonská televize a na druhou stranu tady dostává pěkně přes párky. To zase je pravda. Ale já si myslím, že on je poměrně známou veřejnou postavou a jsem přesvědčen o tom, že on o prezidentské kandidatuře uvažoval podstatně dříve, než ji veřejně oznámil až po senátních volbách. Tak on se vyzkoušel trošičku, a, no, ne? A já si myslím, že prezidentská kandidatura nemá být něco, co se jen tak zkouší. A že no, tak to musím má vědět, že mám podporu, přeci nemůžu nereálně k tomu přistoupit. Jsem přesvědčen, že kdyby nepodcenil přípravu, to znamená začal sbírat podpisy ještě před prázdninami, tak, jak to dělali jiní kandidáti, že by nazbíral výrazně více než 50 tisíc podpisů a že by neměl tyto problémy, které má. Nemá se ani do prezidentské volby chodit na poslední chvíli. Poslední divák dnes večer dostává slovo v pořadu Volejte k věci. Dobrý večer. Dobrý večer. Chtěla jsem, slyším se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, chtěla jsem se zeptat, já jsem totiž asi dobře nepochopila, jak je možné, že odsouzený poslanec, byť nepravomocně, může rozhodovat o čemkoliv. Rozhodování o čemkoliv by mělo být snad zastaveno. Já když někde nabourám nějaký auto, tak mě sevedou řidičák a budu čekat na to, jestli jsem vinná nebo nevinná, a pak mě ten řidičák vrátí nebo mě ho třeba neseberou, ale
Rozumím a cítím s vámi, myslím si totéž, jenom bych dodala, že pan Pekárek je ode dneška již pravomocně odsouzený poslanec. Tak je to z toho důvodu, že trestním odsouzením se u nás nestrácí mandát, ale je to něco, co bylo i za první republiky, to znamená, není to nic, co by u nás bylo tradiční. A i za první republiky byli poslanci, kteří byli odsouzeni často pro svou politickou činnost, například no, poslanci německých stran, nebo o těch Tuka za Slovenskou hlinkovou stranu. Samozřejmě je odsouzen. Je to pro činnost kradení, tedy přijímání úplatků, abychom to nazvali tou vaší řečí. Buď řeknete, že všichni odsouzení poslanci musí odejít z parlamentu, nebo naopak, že tam zůstanou. Od roku 1918 v parlamentu zůstávají. Obě varianty jsou možné, ale nedovedu si představit, že se bude říkat, tak za tento trestný čin ho tam ještě necháme a za tento trestný čin už tam tak, nenecháme. Ale já vím, že jste právník, ale jako člověk, poslyšte, když někdo krade, má tam sedět a rozhodovat o našich osudech, víte, ale voliči o rozpočtu, voliči taky musí mít určitou odpovědnost. Takže tady jsem cítil kritiku na stranu lidem, ale dostala se tam proto tato strana, že lidé volili Věci veřejné. Tady vidím, že pan Pekárek se nelíbí, že tam sedí, ale především by se neměli být ODS a voličům ODS. A oni si to musí mezi sebou vyříkat, aby takové lidi tam nedávali. Já jsem pana Pekárka nevolil už jenom z toho důvodu, že jsem v jiném volebním kraji, v Jihomoravském, takže já za něj odpovědnost nenesu. A určitě jste k tomu měl i jiné dobré důvody, i kdybyste byl z kraje. Děkuji vám, pane doktore. Vám, milí diváci, přeji pěkný večer. Zítra bude hostem pořadu K věci Václav Klaus mladší. Budu se těšit na viděnou. Naschledanou.